Vážená paní rektorko, vážený pane prorektore, vážení páni Děkani a vůbec ostatní dámy a pánové, vážené a milí, vážení a milí, je nám velkým potěšením, že jsme se tady dnes sešli ve stále ještě zimním odpoledni na Albertově v Purkyňově ústavu. Čeká nás 120 minut, na které bude probíhat prezentace objektu kampusu Albertov Biocentrum pro vás, pro akademickou veřejnost. Pokud by zde byli přítomní novináři, bude muset odkázat potom na setkání, které bude probíhat, myslím, někdy v květnu, v červnu, ale o tom vás budeme samozřejmě všechny informovat. Dovolte mi, abych přivítali, když samozřejmě budu vítat na domácí půdě, tak je to takové přivítání, kam všichni patříme. Je to paní rektorka, profesorka Milana Králíčková. samozřejmě i trojice albertovských děkanů, pan děkan Přírodovědecké fakulty, pan profesor Jiří Zima. Vítám i pana děkana první lékařské fakulty, pana profesora Martina Vokurku. Srdečně vítám i pana děkana matematicko-fyzikální fakulty, pana docenta Mirko Rokitu. Přítomně jsou i zástupci projektantů ze znamení 4. Za všechny s dovolením přivítám pana inženýra architekta Juraja Matulu, ten nám sedí v první řadě. A dovolte mi, abych ještě jmenovitě přivítal pana inženýra Tomáše Petruje, zástupce konventu Sester Alžbětina, který je tady taky s námi. dojde na samozřejmě i na vaše dotazy, které jste nám zasílali e-mailem i na dotazy tady přímo položené v sále, ale teď o úvodní slovo prosím paní rektorku a protože se dnes natáčí a nahrává, tak prosím, když budete něco říkat, počkejte, až dostanete mikrofon. Moc děkujeme. Spektábile se vážení páni děkani, milé kolegyně a milí kolegové, Vážené dámy a vážení pánové, já jsem si dovolila na začátek připravit krátkou prezentaci. Pro mnoho z vás asi bude shrnutím údajů a informací, které víte, možná pro některé aspoň něco bude nové, ale je to takový ten základní rámec toho, o čem si budeme povídat a samozřejmě já budu velmi vděčná, když páni děkani potom vlastně navážou, rozvedou a v tom představení půjdou do větší hloubky než v tom obecné rámci budu já. Ta idea kampusu Albertov je samozřejmě už velmi stará. Tady mnozí z vás možná řeknou o Albertovu, už jsme slyšeli mnoho, mnoho let zpátky. Albertov je prostě jedním z největších výukových areálů Univerzity Karlovy z dávnou minulostí. a my pevně věříme, že teď děláme další krok na celé dlouhé cestě, k tomu, abychom sem přinesli i moderní facilitu. Budovat biocentra, která už začne v blízkých týdnech, měsících se vám rodit před očima, se uchází o finanční podporu z Národního plánu obnovy. Projekt byl odevzdán. Možná ti pamětníci z vás si budou pamatovat, že těch zdrojů které byly hledány byla celá řada teď tedy pro budovu biocentra pro jednu z těch dvou budov které jsou v plánu se ucházíme o podporu z národního plánu obnovy ta komponenta je komponenta 324 investice do rozvoje vybraných klíčových akademických pracovišť Biocentrum nabídne nejenom odpovídající moderní zázemí pro výuku a vzdělávání, ale také pro výzkum spojený s výukou a budou zde vybudovány jak moderní vysokoškolské posluchárny, tak studovny, relaxační zóna, konferenční zázemí, samozřejmě laboratoře. Prostě byl by to určitý komplex, který bude mít celou řadu možných využití. Jsme si vědomi toho, že Přesně takovou investiční injekci, nebo chtěla bych říct kampusovou injekci, tři fakulty, první lékařská fakulta, matematicko-fyzikální i příroděcká, potřebují. Idea už je dlouho známá. Mnozí z vás, jak tady vidím, jsou ti pamětníci, kteří ví, že ta veřejná architektonická soutěž předcházela eh, eh, už. Eh, bude tam takový časový teploměr, tak tam uvidíte v kterém roce, ale ještě před ní, přibližně od roku 2013, probíhala opravdu intenzivní debata. A co je zajímavé pro tuhle tu oblast Prahy, je to první velká novostaba veřejného investora v centru Prahy od výstavby nové scény Národního divadla. Takže i pro Prahu jako takovou, pro Prahu dvě, je to významná, určitě významná akce, která zajímá celou řadu obyvatel této části Prahy. Ty hlavní obory centra, jak tady máte, já možná nechám bez komentáře, protože možná se jim budou věnovat pání děkaní, nebo možná nebudete mít ty dotazy. Byly vybrány těmi odbornými týmy a managementy fakult a pokrývá to opravdu pestrou paletu toho, čemu se tři albertovské fakulty věnují. Ten, tady je ten časový teploměr, jenom abychom se trošku podívali, kde, kam, jsme, kam jsme do posud došli a kde se nyní nacházíme. Ta architektonická soutěž před níž ještě byly ty debaty. V roce 2016 ta architektonická soutěž dospěla k tomu, že v roce 2017 byla vyhotovená architektonická studie a potom už se postupně šlo, tak jak se v investiční výstavbě jde prostě krok po kroku 2020 vydání územního rozhodnutí, vydání stavebního povolení pro Jámu, v roce 2022 vydání stavebního povolení pro budovu. A pak už se dostáváme vlastně do května 2023 k zahájení zadávacího řízení pro generálního dodavatele stavby a posouváme se už k roku 2024, kdy v březnu byla podepsána smlouva o dílo na zhotovení stavby a v dubnu 2024 začátek vlastní realizace stavby. Takže to jsou ty ty milníky. Co bude dál, já pevně věřím a předpokládám, že půjdeme zase krůček po kroku k tomu, abychom už opravdu tu bodovu viděli za několik desítek měsíců tady stát a žít našimi studenty a našimi akademiky. Takže nás čeká... Začátek vlastní realizace stavby, který je tedy teď duben 24, zahájení zadávacího řízení pro dodavatele vybavení, také vlastně před námi interiérové vybavení a ten konec by měl být v polovině roku 26 s uvedením do provozu v říjnu roku 26. Základní parametry objektu asi nemá cenu, abych vám recitovala ta čísla, která, která tady máte. Samozřejmě, to podstatné je nejenom, jak velká ta plocha bude, ale čím ji budeme mít vybavenou. A to jsou všechno ještě ty kroky, které jsou před námi. Takže tady vidíte ta čísla, která se týkají počtu, podlaží, užitné plochy atd. a tak dále. A k tomu samozřejmě potřebujeme adekvátní finanční zabezpečení, abychom vlastně pro všechny ty kroky, které ještě k úspěšnému otevření biocentra potřebujeme, budou následovat. Takže tady zase vlastně vymenované finanční náklady čísla asi nemá cenu, abych vám tu komentovala, jsou tady uvedena. Tak. Určitě ode mě zaslouží na závěr zasnít velké poděkování. To poděkování je vlastně jak empatickým architektům ze společnosti Znamení čtyř, ale i sousedním institucím, a to zejména Všeobecné fakultní nemocnici, konventur sester Alžbětinek. A za tu jejich empatii a podporu v tom okolí moc děkujeme a poděkování určitě zaslouží i managementy všech tří fakult vlastně nejenom ty managementy které a páni děkani které tady vidíme ale vlastně i jejich předchůdci kteří trpělivě od toho roku 2013 chystali něco Chystali tu cestu, po které my můžeme pokračovat teď teď společně dál. A samozřejmě poděkování zaslouží i minulé vedení univerzity, protože i rektor Zima a jeho, jeho tým byli u těch předešlých kroků tak, jak byly potřeba. Já vám moc děkuji, že jste si ten úvodní rámec vyslechli a předám slovo zpátky, abyste mohli ještě od vašich pánů děkanů slyšet další detaily, další doplňující informace a budu se moc těšit i na to, až za chvilku uvidíme, jak to všechno bude vypadat. Děkuji. Děkuji velmi paní rektorce. Prosím, pány děkany, nevím, jestli mám s dovolením vyvolávat, nebo jste nějak domluveni. Předávám mikrofon. Dobrý den, vážená paní rektorko, kolegové, dámy a pánové. Já bych vám také rád promluvil, budu trošku stručnější, ale půjdu ještě před paní rektorku. Já jsem měl to štěstí, že jsem se v roce 2006 stal proděkanem pro rozvoj, takže jsem byl ve funkci, jako je teď teďka pan proděkan Soukup. A tehdy už se začínalo s ideou a s přípravami kampusu Albertov, který termín vznikl teda na biologii. Já jsem šel za jedním kolegou profesorem na biologii, vešel jsem do jeho laboratoře a ptám se, kde je. Oni mi říkali za mnou nahoře, tak jsem se otočil a tam byla taková dřevěná přístavba, takže jsem pochopil, že opravdu toho místa tady není na té naší fakultě přehršle. No pak jsme se tomu postupně věnovali. Já jsem byl zodpovědný za EU, za archeologický, no, ne archeologický, geologický průzkum, prostě na čem vlastně budeme stavět. No a v roce 2012 jsme vydali s panem architektem Houbou takovouhle publikaci Historický vývoj území Albertova a vysokoškolského areálu v Praze 2 ten jako jeden z pramenů měl dokument, který vznikl v roce 2007. Takže vidíte, že opravdu naše aktivity sahají daleko do minulosti. No, ještě bych mohl vykládat o tom, co tam všechno bude, ale máme na to tady povolenější kolegy, kteří jsou v tom teďka zapojeni den o deně, ale budeme připraveni zodpovídat na vaše otázky. Za sebe jsem strašně šťastný, že jsem se teda dožil toho, že se tady opravdu koplo a věřím, že jak stát, tak univerzita a naše tři fakulty, které budou spolupracovat v nové budově biocentra, tak už to nenechají padnout. Samozřejmě mě malinko mrzí, že to Globcentrum, které bylo od začátku plánováno společně, tak bylo v současné době zatím opuštěno. Nicméně já pevně věřím tomu, že jak naši vedoucí představitelé, paní rektorka, tak se budeme všichni snažit, abychom jednou viděli na místě toho parkoviště Globcentrum, protože plno oborů našich ještě je stále ve stísněných podmínkách. To je asi všechno, co jsem chtěl říct. Děkuji. Pane, pane Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já se teda v čase vrátím ještě možná dále. Jsme, vítám vás v budově Polkyňová ústavu, který teda jako vlastně přináleží první lékařské fakultě který byl vybudován v podstatě před 100 lety. Čili těch 100 let, tady vlastně, ač je to nejnovější budova, vidíte, že je hezky posluchárna zrekonstruovaná, takže se tu vlastně nic tedy nepostavilo. Také jsem rád, že se snad to dožijeme a k tomu bych asi připomněl, ne to není historka, ale historický fakt, že o vybudování Purkyňova ústavu se zasloužil profesor Srdínko, který byl politikem v té době Posléze on projevil takové přání, kterému bylo vyhověno, aby jeho ostatky byly tady ve vestibulu, kde tady skutečně byli až do, až do uh, okupace. Takže uh, nechci tím nic naznačovat. teda. <těk> Ale věřím, že si všichni spíše kampus uh, Albertov užijeme živý hlavně a uh, že tu energii, kterou máme jako živé osoby, věnujeme tomu, aby se nám povedl, abychom ho vědecky obsadili a aby sloužil univerzitě, fakultám, studentům, vědě. Takže to si přeju a myslím, že stran koncepce potom i třeba, jak se ty fakulty liší v některých plánech, myslím, vědeckých, můžeme dále ještě diskutovat. Takže vám přeji také pěkné odpoledne. Takže také dobré odpoledne jako třetí ze tří. Já se teda nebudu vracet ještě hlouběji do historie jako kolega Vokurka, ale vrátím se do roku 2012, kdy jsem já nastoupil jako proděkan do vedení a už tehdy jsem mluvilo o kampusu Albertov jako o něčem, co je ve vzdálené budoucnosti a má tu vlastnost, že každý rok se posune datum zhotovení o rok. Takže někteří kolegové u nás nabyli dojmu, že to je taková ta pohádka, že se to stejně nikdy nepostaví. A, a hle, teďka doufujeme, že všichni věříme, že tím, že byla předána stavba, takže už se něco začne dít a že je tady dokonce deadline na dokončení, ten červen 2026, která i z finančních důvodů je velice důležitá. Já bych si taky přál, aby tady to biocentrum nezůstalo samoceno, aby někdy v budoucnu se našly prostředky na tu druhou půlku, abychom to tady měli úspěšné a kompletní, aby se taky dalo kde najíst třeba. A doufejme, že se to teda všecko povede a že to bude sloužit ku prospěchu nejenom univerzitě, ale i těm třem fakultám, do které jde. Děkuju. Děkuji pánům děkanům, při vší úctě k paní rektorce a pánům děkanům, děkuji za jejich slova, ale myslím si, že na co hlavně teď čekáme a co je s tím takový ten hlavní bod programu, ano, pan inženýr architekt se již zvedá Juraj Matula, abyste nám ukázali ty obrázky. My už jsme něco totiž věděli, protože jsme tady o čtyři měli zkoušky, tak myslím si, že se máte na co těšit. Děkuji. Dobrý den, já vám ještě dopředstavím tady svého kolegu, architekta Havlíčka, ten mi pomůže s prezentací. By, bylo nám paní rektorkou poděkováno, tak se sluší, myslím, také poděkovat nejenom paní rektorce, ale celé univerzitě a realizačnímu týmu, s kterým jsme, jak bylo dobře vidět, na té lineární ose už poměrně dlouho. Nicméně, nicméně zdá se, myslím, že každý jste měli možnost vidět, že stavba už opravdu započala a my se vám tou naší prezentací pokusíme nějakým způsobem vizualizovat to, co vás po nějaké možná trochu nepříjemné době, protože s tím provozem té stavby jsou ještě spojena nějaká omezení a nějaké nepříjemnosti, ale my se pokusíme tou naší prezentací vás připravit na ten budoucí zážitek, na tu vlastně slávu, která bude následovat po několika útrpných letech výstavby a čeho se tam nakonec dočkáte. Tedy prezentaci, Právě se díváme na výkres typového patra, na kterém bych vám postupně tady s kolegou rádi odprezentovali způsob, jakým jsou vlastně řazeny ty jednotlivé místnosti, protože ten objekt je multifunkční, má v sobě vlastně řadu. Jako způsobu využití, ty jsou nějakým způsobem kategorizovány, jsou nějakým způsobem rozmístěny logicky po tom obje, objektu, jednak kvůli orientaci, ale samozřejmě především s ohledem na vzájemné vazby a propojení těch jednotlivých vědeckých směrů nebo těch jednotlivých částí objektu určených pro, pro výuku v rámci toho typického patra se vlastně jedná o nějaké ty čtyři hlavy s těmi dělícími krčky. Každý ten krček, respektive ta hlava, to jsou ty nároží, v sobě obsahuje komunikační vertikální jádro, to jsou ty růžové, růžové vlastně části vyznačené v tom půdorysu a slouží v podstatě obsluze v rámci vertikály celého toho objektu, s tím, že jsou v každém patře vlastně propojeny chodbami. Je to ale tak, že ta chodba je vlastně na obou dvou stranách vždycky na konci toho krčku opatřena nějakým přístupovým klíčem, v našem případě kartovým, a je už nějakým způsobem pod kontrolou toho konkrétního vědeckého směru nebo fakulty podle toho, tak jak je to členěno. Když se potom podíváme, co je vlastně součástí, součástí, toho, řekněme, krčku, to je zase taková opakující se věc po těch typických patrech, to potom uvidíte v té, v té virtuální prohlídce, tak se tam nachází vlastně sdílené seminární místnosti, to jsou tady ty vyznačené tady béžovou barvou to je v těch dvou krčcích, v tom východním a západním, naopak v těch krčcích jich a sever, tak tam jsou v těchto pozicích takzvané denní místnosti, které jsou také sdílené vždycky pro ty sousední hlavy, podobně jako to mají ty seminární místnosti a jsou to místnosti, které ke vidět z přiložených vizualizací, obsahují nějaké kuchyňky a nějakou možnost se tam vlastně jako posadit. Jsou to takové jako denní místnosti, tomu říkáme, ale je tam vlastně kuchyňka, je možné si tam něco, něco třeba sníst nebo si, tam, nebo si tam udělat nějakou krátkou pauzu. Dalším prvkem, který se takhle jako razítko vlastně opakuje po těch patrech a myslím si, že umožní porozumění logice, logice, toho uspořádání v rámci toho objektu, jsou tyto fialové plochy a to jsou, řekněme, nějaká hygienická zázemí, typicky složená klasicky z toalet, plus jsou tam vlastně ještě jakoby šatny pro některé ty hlavy a nějaké technické zázemí vlastně nezbytné pro tu každou jednu hlavu. Tady vlastně v tomhle tom prvku už se budeme věnovat vlastně, a tady už jsou kanceláře, akorát je to nějaká, ta barva vypadla. To jsou laboratoře, jo, akorát nevidím tu barvu, pardon. Jo, tak <laughs> trošku vypadla barva, ale tady by se měla vlastně věnovat, asi to vyžrala ta promítačka, tak to se omlouvám, ale v těch jednotlivých hlavách H1, H2, H3 a H4 tak vlastně části, kolega bude ukazovat teda myší, jestli poprosím, to je vidět Tomáš, výborně, takže to jsou vlastně tyhle tady vlastně bílé místnosti v originále Tomáku barvu, a ty jsou vlastně vybaveny těmi laboratořemi, tak jak jsme se tu před chvílí o tom bavili. To jsou ty modulární systémy. Máme typicky jednomodulovou a dvojmodulovou laboratoř, které se střídají tak, jak bylo vlastně požadováno. Plus jsou k tomu samozřejmě kdy třeba technické místnosti, typicky razákovny nebo podobné místnosti. Dále se v tom objektu vlastně nacházejí takzvané pracovny. Ty pracovny mají dva typy. Jeden jsou takzvané uzavřené pracovny, to jsou klasické pracovny parametru místnosti, které máme potom zase v každé té hlavě v několika počtech, tak jak bylo na základě těch konzultací s těmi vědeckými garanty vlastně domluveno, odsouhlaseno a každá z těch místností má několik zase modulárních variant zařízení tím nábytkem, a je řešena vlastně v několika jakoby verzích. Zbytek toho typického podlaží je vlastně doplněn těmito světle žlutými plochami a to jsou jednak plochy komunikací, když my tomu moc rádi jako úplně komunikace neříkáme, protože my jsme se snažili v rámci konceptu toho trojtraktu, to znamená trakt místností, tak chodby, komunikace a zase trakt místností směrem do Atria. Snažili jsme se to hodně vlastně rozvolnit a ty chodby nějakým způsobem zobytnit nebo řeknu zličtit a jednak využíváme teda průhlednost jako dveří do těch jednotlivých místností, aby jsme tam dostali denní světlo a fungoval ten průhled skrz ten trakt. A zároveň jsme vlastně tady nějakým způsobem na základě diskuzí a konzultací aplikovali systém, který se nachází zejména v těch rohových částech, které sami o sobě jsou trošku jakoby vydělené. A to jsou takzvané otevřené pracovny, typicky třeba pro doktoranty, pro laboranty a pro badatele, které je v podstatě možné jako větším počtem, větším počtem, lidí a ty jsou vlastně otevřené vlastně do, směrem do té komunikace, která má teda parametry jako dostatečné na to, aby dokázala obsloužit vlastně vždycky celý ten, celý, celou tu hlavu, nebo celý, ten, cel, celý tu jednu jo. Ten vědecký směr, který vlastně v té hlavě se nachází. Je ještě do, důležité podle mě říct pro ty, co to třeba nevědí, tak ty vědecké, hla, ty vědecké směry jdou často napříč několika hlavami a někdy jdou i napříč několika podlažími. Takže vlastně ten systém, který tady je takový univerzální, laboratoře mají modul, pracovny mají modul, tak aby to odpovídalo nějakému logickému a standardizovanému vybavení nábytkem a zároveň vlastně ty samotné hlavy ještě tvoří takový nadřazený modul, v rámci kterého se vlastně to zařizuje pro ty jednotlivé vědecké směry, které se nachází v objektu, v objektu biocentra. Tady teďka kolega vlastně najel na takový půdorys, to spíš potom taková edukace možná pro vás, pro prezentaci, která se chystá na webových stránkách univerzity. Jsme si pro vás připravili takové interaktivní půdorysy, kterými jsem teď vlastně prošel, ale v těch půdorysech jsou takové oranžové nebo žluté kolečka, s nápisem 360 a ty by měly fungovat tak, že bez jakéhokoliv softwaru, pouhým kliknutím vlastně myši, by vám mělo umožnit 360-kový interaktivní vlastně pohled z toho místa pro, pro lepší představu a orientaci, orientaci v tom prostoru. Takže doufám, že se nám podaří ještě takovou technickou věc nějakým způsobem rozběhat. U nás to zatím funguje, tak uvidíme, jestli se nám to podaří rozběhat i na těch webových stránkách. <laughs> Tady kolega právě ukazuje příkladně, jak by taková věc mohla fungovat, s tím, že my se do tohoto místa dostaneme potom ještě v rámci té virtuální prohlídky, kde vám k tomu třeba řeknu něco, něco blížšího. Poprosil bych teda ještě jeden takový žánrový obrázek týkající se těch konkrétních zařízení toho vnitřního interiéru, těch jednotlivých místností, tak jak jsem je teďka popsal, v rámci toho typového patra, tady se typicky díváme na ty otevřené kanceláře nebo pracovny, tedy respektive, aby byl úplně přesnější, které mají nějakou logiku toho zařízení. Součástí těch otevřených pracoven jsou i nějaké vlastně jednací místnosti, nějaké callboxy, které jsme tam do toho nějakým způsobem integrovali. Znovu to bude dobře vidět v té virtuální prohlídce, Tady jsou vidět různé verze pro různý počet lidí v těch kancelářích, které jsou samostatné a jsou uzavěratelné. Tady jedna z těch verzí pro ukázku, jakým způsobem je vlastně i prezentovaná v rámci toho našeho projektu pro univerzitu, na základě vlastně jakých podkladů si univerzita může vlastně vybírat to zařízení vnitřní a jakým způsobem vlastně je zpracováván i ten vlastní projekt toho interiéru až vlastně po ten mobiliář, po ty jednotlivé zařizovací prvky, s tím, že ten náš model, kromě té vizuální funkce, kterou využíváme dnes, tak má samozřejmě i jakoby funkci technickou. My jsme schopni vlastně z toho modelu následně v podstatě jako generovat celý ten projekt toho, toho interiéru, včetně podkladů pro výběr, výběr, zhotovitele a následnou, následnou realizaci. Tady je tady taky jeden z těch záběrů, do těch, do těch pracoven snažili jsme se tam nějakým způsobem nalézt místo i pro, i pro zeleň, tak aby to bylo nějakým způsobem systémově, systémově určeno, aby i v tom návrhu, i v tom konceptu rozvržení toho mobiliáře bylo právě myšleno na takovéto prvky, které jsou dneska v těch moderních pracovních prostorách naprosto, naprosto nezbytné. jednotlivé vlastně obrázky k tomu jako analogie, z čeho jsme se snažili čerpat, jakým způsobem jsme se snažili vlastně vyřešit, vyřešit ty vnitřní prostory tak, aby co nejméně připomínaly takové to, chodbové místno, to chodbovité řešení s těmi dveřmi, za kterými vždycky se něco tajemně nachází. Spíš jsme se snažili vlastně podpořit i tu myšlenku, která od začátku těch projektů už ve samotném zadání byla Té, té, spolupráce, té multidisciplinarity, té, toho jako multifunkčního a sdíleného způsobu vlastně jako využívání těch prostor, potažmu těch jednotlivých zařízení, kam my samozřejmě až jako architekti jako nedosáhneme, ale snažíme se vlastně v rámci té stavby a těch interiérů jako vytvořit ten potenciál, který budeme jako doufat, že bude nějakým způsobem využit. A v rámci toho interiéru, ještě si by se zvolil jeden obrázek, Tomáš, prosím, vrátil. Ne, to, dobře, tak. Chtěl, myslíme i na takové detaily, jako jsou vlastně nějaké prezentační plochy, protože viděli jsme řadu, řadu referenčních staveb nejenom univerzity. Jsou to určitě hodně poptávané plochy, které potom po mě, tak jako neřízeně si to tam ti uživatelé musí vlastně na, na koleně sami jako budovat. Takže my se v rámci těch interiů snažíme vlastně nalézat a vytypovávat nějaké systémy pro nějakou nějaké informační nástěnky, prezentační nástěnky, aby už to v tom interiéru vlastně bylo připraveno pro to, řekněme, běžné fungování hned vlastně pro ty první příchozí a nemuseli tam oni tam nějakým způsobem improvizovaně si tam dodělávat nějaké věci. Což je mimochodem tedy i způsob, jakým Máme zařízené ty laboratoře, ty sice bude možné doplňovat o nějaké přístroje, ale budou to plně funkční, plnohodnotné, v podstatě laboratorní, laboratorní moduly, laboratorní místa, na kterých bude možné v podstatě začít okamžitě, okamžitě vlastně jako pracovat. Odbočku do laboratoře, kolega ještě. že jsem se zmínil o těch laboratořích, tak my vlastně i ty laboratoře máme v tom modelu zpracovány. Nejedná se nějakou obecnou laboratoř, je to konkrétní laboratoř, to znamená ze zadání, z nějakého vědeckého směru, typicky pracovní stoly, připojovací místa na plyny, dřezy, digestoře, připojení těch digestoří, včetně napojení vlastně na ty technologie v těch, v těch rozvodech, které jsou všude po celém tom objektu. Takovýmto způsobem vlastně do detailu máme zpracovanou, se dá říct, v podstatě každou, každou z těch laboratoří a víme poměrně přesně v rámci nějakého výkazu od skříní na chemikálie, Až po, až po lednice, mrazáky, mohl bych tady dlouho vypočítávat, v podstatě, co v které té laboratoři je, to jsme za těch spoustu let několikrát podrobně procházeli a snažili jsme se po těch jednotlivých vědeckých směrech o nějakou, nějaké přesné zacílení těch typových laboratoří, na druhou stranu jsme se tam samozřejmě snažili o nějakou jako universalitu, která samozřejmě má u takhle velkého objektu svoje výhody, ale samozřejmě má i svoje nějaké limity. No a v závěru součástí toho interiéru celého toho objektu bude infografika, kterou my se snažíme už ve spolupráci vlastně s autory vlastně toho nového vizuálu grafického univerzity nějakým způsobem už promítnout i do těchto nových budov, v tomto případě do budovy, do budovy Globcentra. To znamená, že vlastně na těch vizualizacích ještě přibyde vlastně jedna tahle ta vrstva, orientačních vlastně symbolů a dalších vlastně jako nezbytných popisů, bezpečnostních tabulek, které vlastně v rámci toho objektu musí být. Takže to je vlastně takováhle vrstva toho, řekněme, jako oblečení toho, toho, domu uvnitř těch typových pater, to je vlastně, řeknu, takové to, takové to spíš vědecké gro a my se potom v rámci toho, ne, v rámci toho té virtuální prohlídky, ke které se hned dostaneme, nějakým způsobem povědomě i, te, i těm studentským částem, které jsou samozřejmě integrálně propojené i s těmi typickými patry. Tenhle obrázek jsem tady nechal schválně, když jsem mluvil o tom oblečení a o tom, jak vlastně vypadají ty interiéry a bavíme se tam o židlích, o mobiliáři, o laboratorních stolech. Tohle je v podstatě model technologií objektu biocentra, kde je vlastně jako velmi vidět, o jak komplikovanou technologicky budovu se jedná a že dalo vlastně hodně práce. Součástí té naší, naší práce koncepční bylo tu budovu vlastně oblec, tak aby vypadala relativně jako uživatelsky příjemně, přestože se v podstatě jedná o poměrně velmi komplikovanou jako technologickou budovu. Ať už těmi funkcemi, různými specifikacemi laboratoří, různými přístroji, velmi sofistikovaným a komplikovaným suterénem, v kterém je řada dalších technických místností, už tak můžu na základě dotazu potom zodpovědět. A my bychom vám rádi ukázali vlastně ty šaty, které jsou na tom modelu vlastně oblečeny a jak ten dům potom pro toho běžného návštěvníka bude vypadat a toto jsou vlastně systémy, které budou zajišťovat ten chod té budovy nejenom po té stránce jako funkční a uživatelské, ale i po stránce energetické, kde vlastně celý ten objekt je vymyšlen tak, že máme geotermální vrty, to znamená velkou část spotřeby toho objektu řešíme přes geotermální vrty v podstatě celý ten pozemek, jeho maximální plocha byla proto využitá. Na střeše je to doplněno o tepelná čerpadla nízkoenergetická. A samozřejmě v celém tom objektu, který díky digestořím a dalším, dalším zařízením specifickým vyžaduje velké výměny vzduchu, tak samozřejmě máme na všech vzduchotechnických jednotkách instalovány rekuperace, to znamená systémy na zpětné získávání tepla při větrání. Takže dá se říct, že takhle veliká a složitá budova. By měla fungovat relativně, říkám relativně, protože ty technologie sami o sobě jdou někdy jako v protisměru a v kontrapunktu proti tomu, aby byly úsporné. Takhle v rámci možností tato budova si myslíme, že vlastně svým provozem bude vlastně velmi úsporná v porovnání s jinými objekty podobného, podobného typu. Dali jsme se na tom hodně záležet a do těch technologií si myslím, tam bylo investováno hodně, hodně, hodně energie ze strany, ze strany zadavatele, ale i našich projekčních specialistů. Nyní jsme se dostali do toho vlastního modelu. Omluvte trošku zjednodušenou grafiku. To je proto, abychom se tím modelem vůbec uměli tady s tím přenosným počítačem pohybovat, ale věřím, že vám to žádným způsobem ten zážitek nezmenší. Přicházíme po Albertovské ose v místě, dnes můžete vidět již stavební techniku, ale přicházíme vlastně z rohu toho objektu, za zády mám tedy tuto budovu, Prukyňová ústavu a přicházíme k té budově toho biocentra, která má před sebou takovou malou pěcetu, drobným vodním prvkem, taková malá kašna tam je, to jsme si dovolili jako takovou reminiscenci vlastně na rektorát univerzity a propojení vlastně těchto těch dvou zásadních jako oblastí univerzity Karlovy zde v Praze a pokračujeme vlastně směrem do toho hlavního vstupu kolem kavárny, do které se potom ještě vrátíme zevnitř, ale ta kavárna, kterou tady vlastně obcházíme v tom čtvrtkulatém rohu, tak má samozřejmě přístup i zvenku právě z toho, z toho, z toho zaobleného rohu. Vstupujeme tedy tím hlavním vstupem do toho objektu biocentra. Před námi se vlastně otvírá celý ten vnitřní komunikační prostor toho Atria. Vstupujeme do vstupního lobby kde bude po levé straně recepce, po pravé straně výtahová jádra do, těch, do té první vlastně hlavy, byť pro nás je to hlava H3, ale vstupujeme vlastně na nějakého centrální hloby, kde vždycky máme výtahy dva a k tomu vlastně schodiště, které propojuje tu příslušnou hlavu nebo ty dvě hlavy, které vždycky k tomu, k tomu jednomu krčku vlastně nějakým způsobem na, uh, přináleží. Vstupujeme do atria, atrium je dvoupodlažní, vlastně postupně se zvedá na jedno patro, tím nějakým způsobem vyrovnáváme, vyrovnáváme vlastně terénní, převýšení v rámci toho pozemku, který nám byl dán pro tuto budovu a uprostřed toho atria to děláme způsobem takovým trošku výtvarným a zároveň jako funkčním, to znamená to schodiště, do kterého je vepsaná geometricky rampa a to schodiště zároveň nějakým způsobem tedy rozděluje Takový ten, takový ten rušnější prostor dole toho atria, od toho klidnějšího tady nahoře, kde z této části, jak kolega tím prošel, tak když se rozhledneme dokola, tak vlastně vidíme ty čtyři krčky. To jsou ta vlastně otevřená přerušení v té vnitřní fasádě té dvorany, a to jsou vlastně zároveň ty komunikační jádra. Myslíme si, že to dobře bude sloužit i pro orientaci v tom objektu, že si člověk vždycky dobře jako uvědomí, kde se v tom objektu nachází, případně když se ztratí, tak se poměrně rychle najde. Kolega teďka prošel do té zvýšené úrovně toho atria, z které bude možné se přes takovéto lobby nebo schromažďovací prostor, v kterém tedy předpokládáme v rámci interiéru nějaké zařízení pro právě pro studenty, nějaké, nějaké, studijní plochy, tak se dostáváme do toho největšího přednáškového sálu, jehož kapacita je 180, 180 lidí. A je vlastně na celý ten trakt, vlastně na celý ten trakt od ulice až po, až po to atrium, klasická stupňovitá, stupňovitá přednáška. Teď jsem si všiml, že po rekonstrukci tady této přednáškové, přednáškové místnosti byly použity podobné akustické desky, s kterými už tam několik let také počítáme, to mě potěšilo, bylo takové příjemné propojení toho nového s tím starým. A, Takhle vlastně vypadá ta hlavní, přednášková, ta hlavní přednášková místnost. Myslíme si, že bude i zajímavé to, že to je vlastně jednak propojené s tím exteriérem, nejenom kvůli dennímu světlu, je to směrem vlastně k první lékařské fakultě, k těm stávajícím budovám první lékařské fakulty a zároveň vlastně propojené směrem do toho atria. Možnost zatáhnutí, samozřejmě zatemnění tam bude standardně jako v každém jiném sálu. Tohle je taková trošku zkratka, která je spíš, která je spíš z požárních důvodů, ale my ji tady využijeme, dostáváme se vlastně do jako menšího sálu, kde ten trakt je vlastně rozdělen na dvě části a jsou tam dva menší přednáškové sály, které jsou interiérově příbuzné s tím velkým, ale mají tu požadovanou kapacitu, tak jak bylo vlastně jako by ze zadání. A dostáváme se do takového podobného lobby, ale v té snížené části toho atria. My jsme vlastně tím velkým sálem sešli zpátky na tu sníženou úroveň toho atria a přes ten malý sál a tuto vlastně novou takou lobby jsme se dostali do takové předprostory pro ty dva menší sály, to je vlastně v této, v této části. Za námi potom to kolega minul, po levé části z tohohle lobby je přístupné řekněme, nějaká administrativní část, administrativní část té budovy. Máme to taky vymodelované, ale asi tam nepůjdeme. asi tam nepůjde. aby, aby, jsme nebyli zastaveni dřív, než se dostaneme do baráku. Ano. Jo, jo. E, takže teď přejdeme na druhou stranu toho Atria, v té snížené části. Snažíme se projít teda ty studijní celky, to vlastně to přízemí, to gro toho přízemí je vlastně věnováno těmto, těmto, funkcím. Tady jsme přešli na druhou stranu toho atria. Každá z těch, každá z těch vlastně místností, ať už je to přednáškový sál nebo zde před, seminární místnosti, tak má před sebou vždycky nějakou, nějaké takovéto vstupní lobby, kde se vlastně můžou ty lidi schromážit, než přijdou, než jdou přímo na tu, na tu seminární místnost, můžou se tam posadit a můžou tam jako v klidu pohodlně vlastně počkat, než jim, než jim, ta příslušná přednáška nebo seminárky začnou. V tomto případě to je vlastně napojené na tři, na tři seminární místnosti tento předprostor. Kolega tady ukazuje, jak by mělo vypadat to zařízení. A tyto seminární místnosti jsou vlastně i z hlediska exteriéru potom vlastně napojené přímo, takové venkovní malé, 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 ne atrium, ale až tam budeme zvenku, tak já si vzpomenu, jak se to, takové auditorium malé ještě venkovní, které třeba taky může případně sloužit pro nějakou, pro nějakou prezentaci nebo přednášku jako venku, takové stupňovité, stupňovité pódium. Něco podobného v Albertově bylo, dneska už je to hodně zarostlé, nahoře v té stráně nad patologickým, patologickým ústavem. Teď se tady kolega přes atrium vrací vlastně zpátky tam, kde jsme začali tu prohlídku a vrací se tam přes kavárnu. Ta kavárna, jak jsem zmiňoval, je jednak teda napojená v tom hlavním vstupním nároží, ale je, jak vidíte, propojená vlastně i do toho atria, takže lze vlastně do té kavárny vstupovat, i přímo vlastně z toho objektu, nemusí z něj člověk vlastně vycházet, je to propojené a zabírá vlastně celé přízemí toho oblého nároží a představujeme si to tak, že by měla nějakým způsobem sloužit jako takové společenské, společenské centrum právě v této části toho kampusu, protože další centrum potom budeme budovat, jak pevně doufáme, společně s Menzou finální v tom druhém objektu toho, toho globcentra. Takže tady je vlastně kavárna, která je přímo propojená vizuálně zase s exteriérem toho Albertova a nějakým způsobem, nějakým způsobem tady předpokládáme, že by se tady mohla stát nějakým centrem takového kulturně společenského a potkávacího života v rámci toho Albertova, protože si myslíme, že taková věc tady v rámci toho studentského a univerzitního kampusu jako velice, velice vlastně chybí. Součástí té kavárny je vlastně tato mobilní stěna, která nám může zajistit tuto multifunkčnost. A ten studijní klub má potom samozřejmě svůj vlastní, svůj vlastní vstup. My tou kavárnou můžeme projít vlastně nakonec a vrátit se až vlastně do recepce a můžeme ukázat z druhé strany, tam je vlastně další, řekněme, studentská důležitá facilita a to je pracovní název Noční studovná, ale to ji říkáme proto, že to je místnost určená vlastně pro studenty do jejich studium přípravu s tím, že by měla fungovat, řekněme, 24-7, má i svoje vlastní hygienické zázemí, je teda přes ten, přes ten hlavní vstup, protože tam ta ostra bude taky 24-7, tady vlastně hned za těmi dveřmi je možné vstoupit do nějaké zase malé předmístnosti, kde je nějaké technické zázemí, přímo do té studovny, která se vlastně nachází přes takovou velkou prosklenou stěnu, vlastně de facto pod tím loubím, které jste si možná všimli, než jsme vstoupili do té budovy, trochu skrytá, ale zároveň vlastně vyskytující se přímo na té albertovské ose a je to tady vlastně takováhle jako studijní enkláva určená výsostně vlastně jenom pro, pro, pro ty studenty a pro jich, pro jejich studium. My se teď pokusíme víc v objektu zase ven, tam, kde jsme vlastně začínali a obejdeme ho, obejdeme ho vlastně zvenku, aby jsme vám trošku ukázali, nemáme tady úplně přesně dorandrované to okolí, takže my to projdeme vlastně takhle kolem té kavárny vlastně z druhé strany, protože ty krčky v rámci toho objektu zároveň slouží jako postranní vstupy. Jednak samozřejmě z důvodu nějaké požární bezpečnosti, ale samozřejmě pro ty, řekněme, lidi, kteří tam budou pracovat, nebo ti etablování, což budou nějakou kartu a budou nějaký přístupový, v rámci nějakého, přístupu, nějakého, přístupového systému, tak vlastně můžou používat i jako zkratky, i třeba bezbariérový vstup, minout vlastně to schodiště v tom atriu a dostat se do toho objektu vlastně přímo rovnou na tu zvýšenou část toho atria. Tady je vlastně ten, to slovo je amfiteátr, co jsem hledal, tak takový, takový mini amfiteátr vlastně máme i v této části, u tohoto vlastně postranního bočního, bočního, vstupu, je vlastně před těmi seminárními místnostmi, jak jsme vlastně se předtím byli podívat. A je to nějakým způsobem, nějakým způsobem takový jako intimní dvorek, v kterém si představujeme, že by, je tam nějaký potenciál třeba pro nějaké venkovní, ať už posezení nebo pro nějakou třeba venkovní prezentaci něčeho. Dneska to je jako zajímavý nebo Vím, že na jiných školách třeba, co moje děti studují, tak poměrně často se dneska i na středních školách třeba některá výuka už probíhá i venku, tak i tady jsme na to mysleli, že by taková možnost vlastně nevlastně byla. Tak, teď jsme vstoupili do jednoho z těch krčků, podle západní krček, před námi je zase to e, atrium, které vlastně vidíte, e, jsme se hodně snažili vlastně, aby ten objekt byl propustný a dalo se jim vlastně jako nějakým způsobem vlastně procházet zase. Otázka potom na provozním řádu, jakým způsobem si ty dveře zakodujete, jak to bude vlastně jako fungovat, pro koho všechno budou ty vstupy vlastně determinovány. Ale ten potenciál je tam takový, že ten objekt umí být i poměrně hodně prostupný ale umíte si ho i uzavřít přesně tak, jak vám to provozně, provozně bude vyhovovat nebo z nějakých bezpečnostních důvodů. Čili to je samozřejmě otázka, kterou teď taky jako intenzivně řešíme. Teď jsme tedy vyšli potom jednom z těch schodišť v tom krčku. My jsme se hodně snažili, aby ty naše schodiště nebyly jenom požární, to znamená jako únikové, jako betonové šachty bez světla, my jsme se opravdu hodně i technických problémů museli, museli zvládnout a překonat, aby jsme dokázali ty schodiště umístit vlastně do átria, aby jsme v nich měli denní světlo. Tím pádem se domníváme, že to bude uh, jako motivovat ty lidi chodit po tom schodišti. Protože i když budete po tom schodišti, budete mít optický kontakt s tím átriem, uvidíte do něj, bude v nich, v nich denní světlo, takže si myslíme, že budou jakoby hodně, bude to příjemné je používat. Takže si myslíme, že. Uh, budou poměrně, poměrně jako atraktivní pro, pro, to využití. Teď se teda zpátky dostáváme do toho řeknu, typového patra, které předtím jsme si prošli zjednodušeně v tom, v, v tom 2D, v tom 2D systému těch dispozic. Nacházíme se v tom krčku. Po pravé straně jsme minuli tedy jednu z těch sdílených seminárních místností a vstupujeme do jednoho z těch vědeckých směrů. Víme, co to je za vědecký směr, Tome? Biochemie a metabolismus. Takže. V rámci těch našich vizualizací a toho 3D modelu, my se tam právě budeme snažit postupně právě vkládat i tyhle ty vrstvy toho orientačního systému, všech těch popisů. Ta vrstva je poměrně jako bohatá a e, bude se tam těch věcí objevovat hodně, takže tahle vrsta tam ještě trošku chybí, tak to jsou spíš takové ochutnávky. Tady si myslím, že vlastně zajímavé to, o čem jsem hovořil v rámci toho pudorisu a nemuselo to z toho být třeba na první pohled úplně zřejmé, tak vlastně na té jedné straně se snažíme vždycky ty laboratoře, ty jsou vlastně mezi těmi vestavnými skříněmi, které by měly... Dodat dostatek úložných prostor i mimo ty laboratoře, pominuli tedy úložné prostory v laboratořích, i mimo ty vlastně pracovny. To byla velmi jako poptávaná věc, takže jsme jí vyšli tímto způsobem vlastně vstříc. A tady se díváme do jedné z těch otevřených vlastně pracoven, které jsou téměř vždy ještě dovybaveny těmito speciálními vlastně akustickými callboxy, které můžou sloužit, sloužit ať už pro nějakou nějaké jednoduché telefonování nebo konferenční hovor, nebo případně nějakou diskuzi dvou lidí, pokud by nutně potřebovali jenom nějaký malý intimní prostor a nemuseli k tomu zabírat třeba celou jednačku. Dneska je to víceméně standard u těch, u těch, otevřených pracovišť. tady vlastně vidíme ten, to, o čem jsem hovořil, ten průhled, to nám přijde v rámci toho objektu jako velmi jako důležité, subjektivně, pocitově, že je vlastně vidět vždycky skrz ten objekt. Je vidět ven těmi velkými okny, které vedou vždy vlastně směrem do exteriéru, ať už k Alžbětinkám, nebo směrem k FN, do Albertovské osy, nebo směrem vlastně k stávajícím objektům první lékařské fakulty. A zároveň je tam vlastně průhled skrz ty laboratoře. Takže věřím tomu, že takovýhle obrázek, jsem tady hovořil o té otevřenosti a propojitelnosti, že je takováhle jako věc dotažená vlastně do toho finálního interiéru, vám ty moje slova umí asi popsat lépe. Jsou tady vlastně vidět i, ty, i to, o čem jsem tam na tom jednom obrázku ukazoval, jak ten objekt je poměrně značně, značně náročný na technologie, tak samozřejmě i ty technologie se nám tady v těch krčcích vlastně objevují v těch částech těch podhledů, ještě to není úplně realistické, ale většina těch trubek už tam, už tam je asi správně, takže se v podstatě troufnu říct, vlastně řešíme i nějakou ani ne tak kompozici, jako spíš nějaké racionální uspořádání těch hlavních rozvodů a těch připojovacích potrubí, aby to nebyl zmatek, ale mělo to nějaký systém a i v tom potrubí lze nalézt nějakou estetiku, ale to už je asi něco, s čem se tady, s čem se tady pohybujeme hlavně my, ale věříme, že ten výsledek prostě bude, bude vypadat jakoby dobře. A Kolega právě vstoupil do jedné z těch menších uzavřených pracoven, které jsou vlastně v rámci těch našich modelů pro jednoho až tři, čtyři až maximálně čtyři lidi zase podle požadavků těch jednotlivých vědeckých směrů a pokynů a odsouhlasení od těch jednotlivých garantů. Před těmi, před těmi uzavřenými kancelářemi kanceláři máme často ještě vlastně takový jako záliv rozšíření vlastně té chodby, které se snažíme opět nějakým způsobem zabydlet nebo oživit sedacím nábytkem, ať už třeba pro někoho, kdo bude případně třeba zkoušený, tak si tam může počkat, posadit se, odložit si tam tašku nebo si tam udělat nějaký telefonát. nějaký telefonát, takže je tam vidět ta snaha vlastně o to ty chodby nějakým způsobem jako zličtit. Samozřejmě důraz je kladen na to, aby tam byl dostatek denního, dostatek denního světla a propojení do těch jednotlivých místností, pokud je to zrovna v nějaké části té dispozice, kde není otevřená kancelář. Samozřejmě v rámci interiéru myslíme na takovou věc, jako jsou, tady to myslím vidět, v tenice čajová kuchyňka, které jsou v podstatě jako standardně v každé té hlavě v každé té hlavě připravené, plus jsou tam ty, tam se asi potom ještě dostaneme ty denní místnosti. A toto je jedna z těch právě rohových, otevřených kanceláří. kde je vlastně vidět ta sestava s těmi dvěmi kolboxy, s těmi jednotlivými pracovišti, která jsou samozřejmě víceméně nějakým způsobem jako unifikovaná kvůli, kvůli katalogizaci a udržby těch, jako jednotlivých, těch jednotlivých, věcí. A tady vlastně projdeme ještě nějakou částí. Tady vlastně vždycky na konci té hlavy, tak je vždycky ještě nějaká kancelář s nějakým tiskovým centrem, jsou tam nějaké servery a technické místnosti. To vlastně každá ta hlava jako obsahuje taky. Dostáváme se zpátky vlastně do toho krčku. Tohle je, myslím, ten nejširší východní. To je ten jižní, to je ten jižní. Takže jsme, jsme v tom jižním a v tom se tady vlastně to je ta menší a tady se nachází ta denní místnost a vypadá třeba jedna z nich vypadá tímto způsobem. To znamená, je v nějaká kuchyňka s nějakou standardní výbavou a možnost vlastně, vlastně, vlastně nějakým způsobem tady sednout. Ty krčky budou standardně vybaveny nábytkem a nějakou zelení, aby si tady člověk vlastně řekněme, v jako lehkém kontrastu, které trochu více na účel a funkčnost zaměřené výbavě nábytkem v těch hlavách, ty pracovny a ty laboratoře, tak tyhle ty části spíš by měly být zařízeny nějakým volnějším a víc pohodlným, pohodlným stylem, aby nějakým způsobem dali odpočinout člověku i oku od té, od té, od té systémovosti a modularity v těch jednotlivých, v těch jednotlivých podlažích tady už kolega prošel vlastně do nějaké další hlavy, je vidět, že ty zařízení jsou vlastně jako na základě systému těch modulů jako velmi podobná. Bylo to i požadavkem univerzity, aby ty věci byly nějakým způsobem případně snadno modifikovatelné, dali se nějakým způsobem upravovat, pokud by si to situace vyžádala. To umožňuje už samotný konstrukční systém těch budov, které vlastně mají uvnitř všude sloupy, to znamená ty, ty stěny, ty příčky, které vlastně vidíte, ty jsou vlastně dělané, dělané ze sádrokartonu, to znamená nějaké případné úpravy propojování modulů mezi sebou, nebo naopak jejich rozdělování, je tady poměrně jako jednoduché, nicméně myslím si, že za tu dobu, co jsme na tom projektu, se nám podařilo jako vyladit tu univerzálnost a všechny ty připomínky, které tam v rámci e, zpracování toho projektu byly, jako natolik, že si myslím, že v tom stavu, v kterém to je dneska, to samo o sobě funguje velmi jako univerzálně a bude to dobře plnit svoji službu a případné změny budou spíš jako marginální a kosmetické, které si třeba vyžáráš několik let provozu, že se ukáže, že něco by mohlo fungovat lépe. Tady kolega jenom pro zajímavost chodí právě v patře, kde jsou trošku větší železobetonové sloupy i u těch otevřených pracovan. A to je právě proto, že pod námi se nachází ten velký přednáškový sál a my jsme vlastně museli ten konstrukční systém nad ním v úvozovkách vypnout, aby jsme dosáhli vlastně bezpodporového, bezpodporové místnosti, bezpodporového prostoru pod tím trojtraktem. Navíc ještě tedy komplikované o všechny ty technologie, které jsou nad tím, takže ve výsledku ten interiér může působit poměrně jako jednoduše a přehledně, nicméně poměrně umně skrývá tedy poměrně komplikovanou, komplikovanou technologickou stavbu, která, jak bylo vidět na tom předchozím obrázku z toho 3D modelu těch, těch jednotlivých rozvodů, vlastně zajišťuje veškerou obsluhu toho objektu. kam se ještě podíváme. Tohle je asi seminární místnost ještě, to je ještě asi pro doplnění, vlastně v rámci těch krčků ukazovali jsme si denní místnost, tohle je, je, vlastně seminární místnost, to je ten krček s těmi dvěmi seminárními místnostmi, s tím, že ty jsou vždycky sdílené pro ty, pro ty sousední hlavy, kde nenutně, jak už jsem zmiňoval, jsou třeba jiné vědecké směry, třeba tam je stejný vědecký směr. To se hodně liší podle, podle rozsahu těch vědeckých směrů a my jsme se při, při konzultaci s vědcemi samozřejmě velmi intenzivně snažili, aby vedle sebe, nad sebou, nebo poblíž sebe, nebo právě přes ten krček byly nějaké vědecké směry, které spolu nějakým způsobem kooperují, nebo spolupracují, nebo to dává smysl, aby byly prostě poblíž, poblíž sebe. Tohle je BSL. UTZ 2. Máme v rámci těch pater samozřejmě techničtější části. Já jsem teda zmínil BSL, my jsme dneska, my jsme dneska někde jinde, tohle je UTZ 2, a to je vlastně v těch zadních částich, ty části, které jsou orientované dál od ulice Alberto, v ty dvě zadní směrem k zahradám VFN, tak to jsou takzvané pěti trakty, ty mají ještě takový vnitřní trakt bez oken. Tam jsou vlastně i to bylo vidět v těch dispozicích předtím, tam jsou integrovány hodně právě technické místnosti, ať už jsou třeba fytokomory nebo mrazákovny, podobné, podobné záležitosti, sklady jako obecné. A je vlastně vidět, jakým způsobem jsme se snažili i ty chodby v nějakým způsobem vlastně traktovat těmi úložnými, míst, těmi úložnými prostory, případně nějakými částmi, kde lze třeba vykonat nějaký hovor nebo si udělat poznámku nebo tam počkat na někoho přímo na té chodbě. A zase dedikovaná, dedikovaná místa pro ty, ať už teda nějaké prezentační výstavní materiály nebo, nebo, nějaké informační, informační tabule, které, jak víme, z těch referenčních staveb jsou jako hodně, hodně jako poptávané. půjdeme na střechu. Bude si rychlejší tam vylítnout. Ne. Já poprosím kolegu, aby udělal takovou zkratku, protože jsme někde tuším v prvním patře, ve druhém, a vylétne, prolétne nám skrz atrium které tedy je vidět, že je zastřešené a tvoří vlastně jako nějaký vnitřní, vnitřní prostor. My si o to slibujeme, že kromě takového jako hlavního komunikačního centra, z kterého se lze vlastně dostat do těch jednotlivých hlav, k těm uh, samostatným uh, vertikálám, které obslu obsluhují ty jednotlivé hlavy tak zároveň to může být poměrně funkční schromažďovací prostor, ať už pro nějaké prezentace, výstavy nebo nějaké slavnostní příležitosti. Myslím, i akusticky na to myslíme samozřejmě, takže si myslím, že by taková věc mohla dobře fungovat. A za zmínku tady stojí ještě jeden takový jako přístupný prostor a to je vlastně střecha. My jsme se celou tu střechu i přes teda ten velký tlak těch technologií, snažili, nejenom protože jsme v památkové zóně a samozřejmě velmi lpěli o tu takzvaně střešní krajinu památkáři, ale my sami jako architekti střechu považujeme za pátou fasádu domu a snažili jsme se ji vyřešit co nejkultivovanějším jako způsobem a vlastně v každém tom krčku je možnost z toho jádra, nebo v téměř každém, ve třech ze čtyř, je možné vystoupit na střechu a tohle je, řekněme, taková ta hlavní vyhlídková terasa, která je na tom vstupním nároží. Její součástí je vlastně velký květináč, taková zahrada s takovou lavicí, na kterou se dá i vlastně jako posadit. A je možné vlastně odsud pozorovat výstavbu objektu Globcentra. Jsi <laughs> uh, neodpustil. <laughs> Omlouvám. Uh, a to je asi všechno. Uh, co jsme vám v této časově omezené prezentaci chtěli představit. Děkujeme.